Stříčku, už se viděl Super Maria? Jaká Marie, prosím tě, jsi ještě moc mladý. Ale ne, to je instalatér. Ty vole s chlapem, jo. Ale ne, to je ten člověk, který se dostal do hobového království tamhle a zachránil píč. Hehe. Ty vole, a co jim do toho, že nějaký instalatér muchla s tamhle nějakou pičou a ty jdeš do trojky, ty vole ale ne ty hlupáčku, v je to nový film, co ty dávají. Ty vole, tohle ještě natáče, jo. A, ale, ale v dítě to sranda. Ty vole, ty nic nevíš o dospěláckém životě. Víš ty vůbec, kdo jsou ty dva? Jasně, že jo. A máš vůbec představu, co jako do prdele chtějí dělat? No, to nevím. Co by potom měli jakože dělat? No, to buď rád, že nevíš, ty vole. Svět je plný nebezpečí. No já znám jenom Baustra. Kdo ještě? Ty vole, co má být Bowser zase za hračku? Jaká hračka? Hele, hele, takovéhle hračky prostě nepatří pro děti, jo? He, a já myslel, že každé hračky jsou pro děti. No, protože jsi ještě děcko, ty vole. Až budeš starší, uvidíš, kam ty hračky můžeš strkat. U! Třeba do postele? To já rád. Oh, kurva, o tomhle ti fakt nemůžu říkat. Až budeš starší, tak se mě klidně zeptej, jo. Ale prosím tě, Nelez do toho hubového města, jo? Tam opravdu nemáš co dělat. Vždyť to neexistuje. Výborně, díky, že jsi to pochopil. Tak, a teď vypadni, jdi se dívat třeba na Lakadejzi. A nezapomeň, hubové město nikdy...